Tento cvik slouží pro cvičování předních a středních deltů. Takže sešlápneme si, uchytíme naši ramen, pomalu zvedneme, tak, dáme si záda až k lavičce, přitiskneme, vyšpulíme prsa a lokty budeme pomalu tlačit spíš před tělo. A pomalu nahoru. Ruce úplně nepropínáme, to je špatně. Pomalu dolů, stačí po uši a nahoru. Pomalu dolů, nahoru. Takže chyby. Lokty směřují za tělo. Lokty za tělo ne. A ramena se nepropínají až nahoru. Tady už ramena vypínají.